Ahoj! Vejrovku sjíždíme! Divoká voda! Divoká řeka teda. Tyka, tebe tam vyskočí krokodýl. Amazonka, mávat, vole! Mávat! Mávej! Mávej! Ale prší! No. To ráno. A zvedá se vítr, to jo. Já jsem nikdy neplul. To ano. Já jsem přijel na babetě. Já jsem do týhle vody akorát vždycky splátal, ale nikdy jsem po ní neplul. Ne, bo fakt začíná pršet. Na mě káplo to. Kolikrát je na kole, tyjo, tady jsem zaučil někde. Bo. Já zpomalím, abyste viděli můj hospoda. No. Krásný pohled. I s přednáškou. No tady to ještě jako bylo připravený podpořit. Ale chtěl by to nějak omít, člověče, tam z pavoučiny, to. No jako králi. Jo. To docela brzo, viď, ale tě. A k nás hodně, no, tak no. Vůbec to ne, ale máš teplo, viď. Jo, tady je ta skála, no. Když jsme právě dávali tímkrát s Lukášem to plavidlo, jak měli ty. To se bude lidi neckiáda, tady jo, no. No, tady se to... No, no. No to jo. Ono se to nezdá, ty jo, viď, ale. No to ano. Pádla. Zrychlíme, jo. No, na mě už cizím káplo, no začíná pršet, opravdu. No, teďka se zatáhlo, ty jo, hele. No, krásný. Nejde s tukurom. Aspoň se osvěžíme. No, je to násilí teďka, no, že má pár kapek spadnout asi. To jsi říkal nějak ráno, vej. A i trošku sprchná, je to potřeba. On se i bazén trošku schladí. Kumáři. Dostali vodu. Pán točí pivo tam. No tam přivezem déšť teďka. Ale ještě začíná. No. A jele, někde jsou ty panely padly, jo? No. Oni to nevytáhli, jo, nakonec. Aha. Kolik to má rychlostí takhle? No to jako pak říká, že na pět. To je na jedný potřeba. No ale já jsem s tím, oni potom ho nasázali, jsme asi tři a půl těho asi po připravu. Jo, to říká už. No, pak jsme to vydržela, že jsme to dobrý. No jeli jsme na trojku. Takže on to taky pomalu popouká. Přesně. Takhle to je paráda, no, tyjo, tohleto. No. Tak jsme se neudělali, je to dobrý. Máte zkušenýho kormidáře. Právě.
Kapitán Korkorán. To se nepotopí. Indro první.